Tak vám ukážu, co budeme potřebovat pro ten quilling, takový základ. Tak pro zajímavost jsem začínala se špejlí. Ještě nebyly e-shopy tak na to zařízený a tak, kde se dalo kupovat. A tam jsem si nařízla, udělala takhle škvírku. A vlastně mi to posloužilo, že se tam dal zasunout papírek a potom s tím prostě pracovat. Takže taková perlička, jak jsem začínala. Jinak teď se dají kupovat pera. Pero, to je takový základ. Je jich několik. Liší se to tou škvírkou, šíří tou škvírkou a ty vlastně slouží k tomu, aby jsme mohli ten papírek stáčet. To je prostě základ quillingu. A to vám ukážu v dalším videu. Takže to pero. Dneska už je dokonce i na baterky pero. To je, bude pro quillingáře, který to budou brát vážně a budou chtít dělat třeba velký obrazy. To jsem si vlastně taky koupila kvůli obrazu, bych se umotala. Je to na baterky a opravdu je to dobrý pomocník, elektrické pero. Taky je tam taková škýrka přesně na ten papírek. Takže tak. Potom je takováto šablona. Ta se koupí i v papírnictví. Jsou tam kolečka. A ty kolečka nám slouží k tomu, aby jsme měli, když budeme chtít udělat stejný, aby jsme měli kytičku nebo cokoliv stejný. Třeba když tady ukážu tohle, tak abych měla všechny ty kytičky stejný, tak vím, že to kolečko budu dělat v tom otvoru jednom a tak docílím, aby opravdu bylo přesný. Takže toto je důležitá pomůcka. Potom je hřebínek na quilling. Toto není přímo jakože z quillingu. S těma třema, čtyřma lety právě jsem se to těžko ještě schánilo. Takže toto je na cibuli, kde se to tak ta cibule dá a tak se krájí. A já jsem to vlastně použila jako na ten quilling, protože ty proužky se zase, ty techniky vám potom ukážu dál, zase prostě prolínají skrz tento jakoby hřebínek. Taky dobrá pomůcka. Potom je tato pomůcka. To je, když se udělá kolečko, třeba takhle, takovýhle kolečko, tak to kolečko můžu samozřejmě to tvarovat i v ruce, ale když to chci mít opravdu precizní, tak to takhle promáčknu a mám krásnou mističku. Nebo cokoliv. Když se mi to nepovede, tak to udělám prostě tam, kde budu potřebovat. A je to dobrý na to, když třeba toto je taky udělaný, to bylo taky kolečko a já jsem ho dala, asi tady bylo, a vlastně mi to slouží jako květináček.
a mám to prostě stejnoměrný, krásný. A když třeba bych si udělala to kolečko, tak a zase stejný, tak můžu mít takovouhle kuličku. Si to pak slepím k sobě a vím, že je stejná, pravidelná. Nebo můžete udělat takovýhle klobouček. Taky dobrý. Tak a potom ještě je dobrý mít nůžky. Ty jsou taky dobrý. Taky dobrý mít po ruce. Pinzeta. Pinzeta určitě, ta je na obrazi detailnější. Potom ještě se dá taky pořídit taková destička se špendlíkama, kde se zapichují kolíky a podle těch kolíků zase se tím proužkem různě obmotává a dělají se z toho pěkný tvary. To taky ukážu. A potom mám tady takovou sadu takových různých jakoby nástavců, takhle. A ty jsou taky dobrý, protože třeba když budete chtít udělat trojúhelník, tak ten se v ruce těžko udrží, aby byl pravidelný. Takže k tomu opravdu, aby to opravdu bylo přesný, tak to opravdu poslouží k tomu tento nástavec. A víte, že jste to udělala přesně podle toho, neuteče vám to, nebo i kolečko, opravdu, aby bylo přesný, tak zase si uděláte, jakou potřebujete, aby ty kolečka byly opravdu přesný, protože v ruce se stane, že to ujede a pak je to těžké dát zpátky. Tady mám takový příklad, když jsem ještě neměla toto, tak se stane to, že tady to uteče, stane se tam taková bublinka a ta už potom těžko jde dát slepit, protože se vám pořád žene pod rukama a už to prostě neslepíte a není to přesné. Ještě mám takovou tu pomůcku, to je takový dobrý, když děláte, takhle prostrčíte to pero dovnitř, motáte a můžete udělat, aby se zase v ruce dobře, velký kolečko se dá špatně udrží v ruce, tak vám poslouží právě tento podklad pod tím, že dokážete udělat větší kolečko a nemusíte to držet v ruce a bude prostě přesné, nebude vám to někam utíkat a nemusíte mít strach, že se vám, až zamotáte třeba 30 proužků, že by se vám to rozlítlo v ruce, protože pak musíte začít znova a to je velká trpělivost. Takže pak můžete zase samozřejmě vytvarovat i to kolečko a dozdobit a můžete z toho něco takhle prostě vyrobit. Pak jsou, samozřejmě jsem zapomněla na proužky, ty jsou úplně vlastně nejdůležitější. Proužky jsou v šířkách, když se koukneme na to, toto jsou asi, to jsou trojky, to změřím. Úplně za začátku jsem pracovala se čtyřkama. Myslím si, že s nima asi dělám to teď. A toto je opravdu dvojka, 2 mm. A je to takhle prostě opravdu ve všech barvách. Dá se to už dneska krásně pořídit. Pak jsou ty trojky. Ty jsou širší. A dobře se s nima pracuje pro začátek, protože
čím je to tenčí, tím je to titěrnější a ze začátku je lepší tak od těch čtyřek začínat tím průměrem. Dneska už ty proužky se opravdu dají koupit takhle po setech. Jsou opravdu široká škála barev, výběr a jsou internetový e-shopy už, který to prodávají. A v různých městech jsou i takový ty obchůdky s tím kreativním, s těma kreativníma potřebama, takže se tam dají i koupit sety na quilling přímo. Takže dnes už je opravdu velký výběr. A ještě používám lepidlo, já osobně teda Herkules. Herkules to je prostě moje. Můžete si na to koupit takový malý baňky. Líp se to s tím dělá. Je tam takový dobrý malý otvor, který vám tam udělá jenom tu tečku, kterou potřebujete na ten proužek. Tam není potřeba tolik toho lepidla. Ten Herkules používám, protože je po zaschnutí průhledný. A o to jde. Protože když já vlastně ho potřu, tak možná i tady vidíte, že se to i leskne, stvrdne. A to je pro mě to podstatný. A není tam vůbec vidět žádné lepidlo. A když to budu chtít opravdu, aby to mělo ještě tvrdost, aby to opravdu vydrželo, tak to potírám lakem na dřevo, lodním lakem. A ten opravdu zabezpečí, že je to dostatečně tvrdé a hlavně to snese i pár kapek. Proto se vyrábějí i šperky na ušnice. A to už se můžete podívat na mých stránkách, co všechno se z toho dá dělat, nebo na Instagramu. A je opravdu toho hodně, co se dá z toho dělat a fantazie se vám rozjede. Až to začnete dělat, tak zjistíte, co se všechno s tím dá prostě dělat. A hodně lidí si to zamilovalo. A nebo se prostě i rozjelo v nějaký té tvořivosti i v jiných směrech. A to je prostě můj cíl.